Dobrý den, ahoj. Já jsem Monika Just a jsem lektor osobnostního rozvoje. Pracuji s rodinami, s rodičemi i s dětmi na cestě k vědomému životu, cestě ke zralosti a k prožívání naplněného života. Žití naplněného života je obrovské téma. A to téma, který já dneska, jedno z těch témat, který do toho patří a je velmi důležitý a velmi nosný, je téma bezpodmínečné lásky a bezpodmínečného přijetí. Je to naše přirozená a obrovská potřeba, která nás vede celým životem. Já jsem si vzala tuhle kuličku hroznového vína. Jestli sledujete moje videa, tak už ji znáte. Tahle ta kulička, to je lidská bytost, která přichází na svět a nemá ještě žádný návyky, ale má potřebu být přijata a milována taková, jaká je. A tahle kulička je naprosto originální. Je to jedinečný koktejl genetických informací, poslání a energie, s kterou přicházíme sem do tohohle světa. Něco, co už se nikdy nebude opakovat. To je naše jedinečnost. A přesně tak to je. Přicházíme na svět a první potřeba, kterou máme, je být přijat a milován, a to samozřejmě nejdřív od svých rodičů. Takže každé dítě, které přijde na svět, touží být přijato a milováno takové, jaké je. Bez hodnocení, bez napomínání, prostě potom touží. Ale prosím, nepleťme si bezpodmínečnou lásku a bezpodmínečné přijetí s výchovou bez hranic. To je něco jiného a bez pravidel. To je jiné téma a já se mu budu věnovat v dalším klipu, ale teď bych chtěla zůstat u té lásky. A ještě jedna věc je strašně důležitá. Když říkám, že máme tuhle potřebu a že úplně ne vždy se jí povede naplnit, tak to prosím vás neznamená, že by to dítě někdo chtěl traumatizovat a že by mu chtěl naschvál ubližovat. Ale protože dítě do věku 3 let vlastně jeho mozek funguje pouze v emoční úrovni, to znamená, že tam není logické propojení, tak ty zranění nebo ty své pocity, které se tam nese, má často to je z toho pohledu, jak ono to vnímá. To znamená, že třeba maminka má hodně práce a nemůže ho obejmout zrovna v ten okamžik, kdy toto dítě potřebuje a v tu chvíli se cítí opuštěné. To ale neznamená, že by to dítě opuštěné bylo. A proto si nachází nějaké mechanismy, jak si tu lásku, jak si to zařídit, aby jsme tu lásku, to přijetí, nebo minimálně aspoň pozornost rodičů získali. A funguje to tak, že si tam právě vychodíme ty různé návyky. O tom už jsem mluvila taky, ale chci teď zůstat ještě u toho tématu té lásky a toho přijetí. No a my ji nemáme jenom na začátku naší cesty, ale máme tuhle potřebu celý život. A ve skutečnosti je to tak, že v dětství to potřebujeme od svých rodičů a v dospělosti to potřebujeme od svých partnerů a partnerek, milenců a milenek a prostě od toho druhého člověka, kterýho po svém boku máme. Já si takhle vezmu ještě jednu kuličku a když se na to podíváte, tak my si v životě k sobě najdeme člověka, s kterým budeme žít. A co od něj ve skutečnosti chceme? Ruku na srdce. Co chcete od svého partnera úplně nejvíc? Když přeskočíte takové ty historky, že chcete auto a dům se zahradou a bazén s protiproudem a tak, tak se dostanete k tomu, že chcete pochopení, že chcete někoho, kdo tam pro vás bude, když potřebujete, když je vám smutno. A když se to rozklíčujete ještě víc, tak přijdete na to, že vlastně chcete partnera, který při vás bude stát, kdykoliv, nebo tak, jak jste. Ne partnera, který vás bude posuzovat a říkat, hele, ten zadeček nám trošku narost, nebo tady by se směla chovat trošku jinak. Vy prostě chcete někoho, kdo vás bude brát takový, jaký jste. Bez posuzování, bez podmínek. No a to je jako nejvíc. Takže tahle ta potřeba je pro nás velmi přirozená. Jenom se to tak stane, že někdy toho je v dětství, a ať už je to, prosím vás, buď je toho moc, nebo je toho málo, prostě tam vznikne nějaké zranění. A to zranění může vzniknout i tím, že některé pozornosti je jakoby příliš, nebo tam nejsou hranice dobře stanovené. Prostě vznikne zranění, který v dospělosti je tak,
že my očekáváme, že nás bude milovat někdo a že nám dá tu kvalitu, protože my si ji neumíme dát sami. A v tom je celý zakopaný pes. Naše zranění z dětství způsobí to, že vlastně někde my máme pocit vlastní nedostatečnosti. Že my máme pocit, že vlastně nejsme dost dobrý. Znáte to? To je takový to, jak si stoupnete před to zrcadlo a děláte se trošku lepším. Protože se, nebo se na sebe koukáte, říkáte si, no fuj a tak a jak. A to je vlastně to, že my nepřijímáme sami sebe. My nejsme schopní tuhle kvalitu doručit sami sobě. A ve výchově dětí je to obrovský téma. Jak dát bezpodmínečnou lásku a přijetí svým dětem, když to neumíme dát sami sobě. Takže milé maminky a milí tatínkové, nečekejte zázraky. Jediný, kdo s tímhle může pracovat, jste vy sami. A nejdřív dejte tu kvalitu sami sobě. Koukněte se na sebe a chvalte se. Chvalte se, protože si to zasloužíte. Netrestejte se, když uděláte chybu. Řekněte si, wow, tak co? Spálila jsem večeři? No, to se prostě stává. Neříkejte, Ježíš, já kráva, já zase spálila večeři. Prosím, naučte se vítat i svoje chyby. Naučte se přijímat svoje chyby. Naučte se přijímat sám se sebe i se svými uvozovkách chybami. Protože to je něco, co je potřeba dát sám sobě. A pak to můžeme dát našim dětem. Velké téma, možná moc krátké video. Pokud chcete vidět víc, určitě se podívejte na moje webové stránky, na nějaký otevřený semináře. Ráda uvidím vás i vaše děti a přeju hodně štěstí. Mějte se. Dáry, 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 dá. Ahoj.